Čau videa a dneska to je ze hry, kde se jezdí na kole. Já si teď jsem se vydělával na něco, ale vezmu si svoji OG moped, protože jsem s ním dost vyhrával za kamerou, protože jsem to nenatáčel a nenapadlo mě, že by to někoho mohlo zajímat, jak tady jedu na mopedu, protože jsem vážně nic jiného nekoupil, mám tady jenom moped a základní kolo, který je za free. No a taky tady bylo kolo štěstí, které jsem si já samozřejmě zatočil. Taky bych někdy udělal rád video s mým kamarádem. Jakože ne, že s ním budu přímo volat, ale přímo, že tam bude. Protože možná uploadnu short, kde on je, protože nevím, jestli ho mám uložený, ale prostě on tam byl a on nechce být v mém videu, tak radši si prostě mě tam pozve k němu. Ve hře Vote of Boat na kanále máte, myslím si, že jedno video, ale jak tohle budu vydávat, tak už budou dvě rozhodně. Když se mi jedno uploadí, tak mi to tady možná někdy napíše, že video se douploadovalo, protože jich točím víc naraz, abych jako měl hodně videí na různé dny a tak, když třeba nebudu doma, tak budu mít přetočené videa na přesně takovéhle situace. A kdo teďkom si všimnul, tak jsem já jakože od kraje, jakože z Voidu vyskočil. Jo, to je to, proč jsem to natáčel, protože jsem nevěděl, jestli je tohle štěstí nebo skill. Zjistil jsem, že je to skill a tak asi jsem docela dobrý. Takže bouchal, to jednou dokončil. Jednou. Tak koukejte se, kolikrát já. Možná teďkom tenhle závod nedám, ale bouchal dal jeden. V tomhle videu budou asi 4. Možná budou 4. Protože já asi se stříhám, třeba jako teď ho odstřihnu a vrátím se, až budu zase někde dál. Takže lidi, posunul jsem se, jsem tady u toastů a tady tohle měl i bouchal to na první pokus. A zase bouchal, měl saně za Robuxy, které před asi hodinou a půl skončily, takže oni už se nedají koupit. Jakože vůbec, předtím na ně byla ještě sleva z 1000 Robuxů na 70. Nebo 700 stále možná. Ale prostě bouchal je cheater, tak já necheatuju. Někdy možná investuju, jako jestli budete chtít, tak investuju do těch věcí, protože třeba ve Skibidi Tower Defense jsem investoval sám a tahle hra mě už vážně nebaví, protože vážně tady někdo pořád zapíná speciální eventy. Takže zbytek videa bude z jináčí hry, ale teď nechci vidět abyste viděli moje jméno, takže se vrátím. Tak lidi, přesunuli jsme se do Skibidi Tower Defense a zase si to stopnu, protože půjdu nějakou waveku. Sice z tohohle video vyšlo, ale nechci, ať má zase 12 minut. Nebo 8, jak měl předtím. Pořád je to pro mě hodně, protože když třeba natáčím malé videa, tak to má aspoň nějaké zhlédnutí, ale já si s tím dávám práci a nikdo to pak nesleduje. Takže byl bych rád, kdybyste mě chtěli podpořit, tak můžete dát like a teďkom se zase uvidím, zase mě uvidíte, až budu ve Skibidi Toilet wavece nějaké. Chtěl bych představit svého nového panáčka, který je tady kamera, man se štítem a kdybyste se někdo ptal, proč to zastavuju u toho oranžového, tak já jinak točit neumím, ale vážně mě baví točit a proto to jakože dělám přes tu aplikaci, protože přes žádnou jinou to neznám. A zase se za chvilku vrátím. A jo, a ty zvuky, co jsou, když to stříhám, tak je dělá editor někdy, nebo já. Takže nice. Kdybyste chtěli vidět nějaké video z nějaké jináčí hry, tak stačí prostě napsat do komentářů, já to pochopím, protože natáčím vlastně jenom Roblox, pár Brawl Stars shortů, kde jsem jednou, ten short byl jenom o tom, jak jsem vyhrál. Wow, skvělý short. Prostě jsem tam vyhrál, to bylo vše. Když tak se podívejte dozadu, jsem tam i odhalený, takže nikdo mě prosím neodhalujte. No, ale já jsem měl kupovat něco, co jsem stejně nekoupil, protože mi došel budget na Robuxech, protože jsem na nich utratil možná jsem na nich utratil 5000, takže proto
No, teď tady skáču parkour a zase se za chvilku uvidíme u nějaké větší wavky. Wow. Teď jsem strašně špatný, protože i když mám prostě tady týpka za Robuxy, tak to prostě nedávám. Jsem strašně špatný tady v tomhle Skibidi Tower Defense. Stejně prohrávám a i když prostě mám jenom médium. Tak prostě koukejte, vidíte, kolik mi jich projelo? Vidíte, však je to strašně moc. Možná by to chtělo tady k pomocníka. Wow. Wow, a moje kočka právě škrabe. Já mám kočku ve studiu a ona právě začala škrabat doma akustické pěny, co tady mám za zadem. Takže, nice. Za chvilku se vrátím. Zpátky položil jsem dalšího, už má taky 3. level. Teď máme tady další. Wow. Klik. Jo, a možná někdy přejdu na anglický kanál. Teď nevím, co jsem to sakra řekl, protože prostě nevím. No, protože to víc jako sleduje lidí a cíl je dát jako do konce roku 50 odběratel, což nějaký fanoušek, který mě sleduje už nějakou tu dobu, ví. Ale někdo, kdo mě začal sledovat třeba od prvního Skibidi Tower Defense, tak to taky ví. Ale někdo, kdo mě začal sledovat až třeba po tomhle videu, tak to rozhodně vědět nebude. A to je špatně. Takže proto si nedělám žádný promo. Zatím. A uvidíme se zase u další wavky. Asi u wavky 20. Ve wavce 21 mám tady pár na full vyupgradených a jsou mega dobří, doporučuju mnohem víc než tady tohle týpka se stěnou. Ten je na medium jakože dobrý, ale uberou vám pár životů a pak už si ani neškrtnou, protože ten s tou stěnou prostě má 250 000 životů a nic. Sice ty upgradey jsou mega drahý, ale zase prostě je má mega rychle, takže doporučuji kupovat, když budete něco kupovat, tak doporučuji tohle. Vidíme se u wavky 30. Takže lidi, jsme ve wavce 30, trvalo mi to 13 minut a jak to skončí, tak se s vámi v lobičku rozloučím a tohle bude vše pro tohle video. Byl bych moc rád za like, až se vás to bavilo, můžete dát třeba i odběr, aby viděl, že se vám to líbí a natáčel další. Takže jdu do lobby a teď se tam s váma rozloučím. Jakože že budu hýbat kamerou na svého panáčka, jako dělat, že to říká, ale no prostě nevím, proč vám to říkám. No prostě loučí se s vámi Tom a u dalšího videa se zase uvidíme. Čauky!